Praha je nádherná, to je bez debat. Patří mezi nejkrásnější města na světě. Tak proč z ní nemůžeme mít tak úplně radost? Ahoj, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás na tomto kanále připravujeme nová videa o zajímavých místech a věcech v Praze a jak se zorientovat na realitním trhu. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme! V dnešním videu se společně podíváme na největší ostudu Prahy. Možná teď čekáte, že budu mluvit o parku před hlavním nádražím, nebo o tom, jak se politici nedokáží shodnout na novém primátorovi, nebo že budeme společně kritizovat prázdné domy v centru, nebo nejošklivější stavby v Praze. Zdá se, že by se toho našlo plno. O tom ale dnešní video nebude. To jsou totiž jenom maličkosti. To, co nás nejvíc trápí, by pomohlo tomu, aby nejkrásnější části Prahy vypadaly úplně jinak. Už vás nebudeme dále napínat. To, co máme na mysli, je pověst Prahy jako místa, kde se dá levně a pořádně opít. Tedy, co si budeme říkat, doslova ožrat. Právě kvůli této pověsti se do Prahy jezdí každý rok opíjet miliony turistů. A právě kvůli této pověsti může fungovat celý ekosystém alkoholové zábavy, který ničí pohled na jedno z nejkrásnějších měst na celém světě. Do tohoto ekosystému patří většina z toho, na co si Pražané nejvíc stěžují a co jim nejvíc kazí pocit bydlení v Praze. Pojďme si teď ukázat několik příkladů. Myslíte si, že by pod Karlovým mostem existoval tento cannabis shop, kdyby Praha neměla pověst levného party města? Mimochodem, jen v okolí zhruba 100 metrů jsme napočítali těchto cannabis shopů hned 6. Na Královské cestě je to ještě horší. Jsou doslova na každém rohu. A proč tady jsou? Kvůli turistům jezdícím za památkami to nebude. Ti chodí na kávu, ne na trávu. A co Airbnb byty? Bylo by jich potřeba tolik? Podle poslední studie IPRu je jich v Praze 7 000 s celkovou kapacitou 18 000 lůžek. Hlučné párty pak v nich nejsou žádnou výjimkou. Stejně tak noční alkoholové tahy městem. A opravdu, nemám na mysli běžného turistu, který si dá pár piv a pak jde v klidu spát. Mimochodem, třeba Vídeň něco jako alkoholový pochod vůbec nezná. A co myslíte, existovaly by bez této nevalné pražské pověsti tyto podniky ve smečkách? A takto můžeme pokračovat s vyjmenováváním dalších součástí alko-ekosystému. Předražené minimarkety na každém rohu, kde se z cen místnímu protočí panenky, pivní kola a lodě, thajské masáže a tak dále. Ani jedna z těchto věcí nepřináší Pražanům nic dobrého. Všechny tyto služby fungují jenom pro ty, kteří se sem jedou opít a místním škodí. Čemu anebo komu vděčíme za to, že Praha má takovou pověst? Je sice pravda, že máme pivo levnější než vodu, to by ale samo o sobě k přilákání Pařmenů nestačilo. Ostatně v Rumunsku jsou na tom podobně. Aby Praha získala takovou pověst, je potřeba, aby se o ní mluvilo jako o skvělém party městě s úžasným nočním životem. Stačí jen pár minut na internetu a je jasno. Praha je na špici všech party žebříčků v Evropě a dokonce i na světě, po boku Bangkoku a Las Vegas. Ještě aby se tu natočilo pokračování filmového trháku o pánské jízdě, Pařba v Praze a bude vymalováno. V těchto žebříčcích jsme se ale neobjevili jen tak, někde to muselo začít. Úplně poprvé se Praha takto objevila v roce 2012 na Business Today jako nová meka nočního života. Hlavním lákadlem tohoto článku byly Karlovy Lázně, údajně největší taneční klub ve střední Evropě. Krátce po publikaci žebříčku vznikl web Prague.crawl, který nabízí, a tady budu citovat, nejlepší noční zážitek v celé Evropě, který je zakončen VIP vstupem kam jinam než do Karlových Lázní. Tahle firma taky pořádá ta kritizovaná pivní kola a lodě. Kruh se nám tak trochu uzavírá. Určitě neříkám, že za všechno můžou Karlovy Lázně a Prague.crawl. Těch průkopníků v budování pověsti levné party destinace bylo určitě více. To, co chci ale říci, že k tomu, aby se z Prahy stalo party město, jsme si museli pomoci hlavně my sami. Za sebe bych rád dodal, že jsem smutný, že to takhle skončilo. Pamatuji si, že když jsem jako dítě vyrůstal na Malé Straně, tak bylo centrum víc obydlené. V
V ulicích byl vidět víc život a dalo se zajít do normálního obchodu. Rozhodně kolem mě neblikaly obchody s falešnou trávou pro turisty. Nechci se smířit s tím, že už je pověst Prahy na dobro odepsaná. Upřímně ale nevím, zda existuje nějaká cesta nebo způsob, aby se do Prahy zase jezdilo hlavně za památkami. Co by se podle vás muselo změnit? Budu rád, když mi svůj názor napíšete do komentářů. Než se ale vrhneme do nějaké deprese, podívejte se s námi na 3 podle nás nejkrásnější místa v Praze. Nejenže vám video zaručeně zvedne náladu, ale třeba objevíte i místa, která ještě neznáte, jako například Schované jezírko, kde se natáčela legendární scéna z Pelíšků. Odkaz na video najdete dole v popisku. Na tomto kanále pro vás každý týden připravujeme nové video o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme a těšíme se příště na viděnou.